Věděli jste, že angličtina má více než 5000 frázových sloves? Dnes se podíváme na původ frázových sloves. Frázová slovesa jsou kombinace slovesa a jedné nebo dvou dalších slov, častokrát předložky nebo příslovce, které společně vytvářejí nový význam. Například give up znamená vzdát se, look after znamená starat se o někoho a run into znamená náhodně někoho potkat. Frázová slovesa se začala objevovat ve střední angličtině a jejich používání se výrazně zvýšilo během novověku. Kombinace slov s předložkami a příslovci se staly běžnou součástí každodenního jazyka. Hlavně na přelomu 19. a 20. století pomohla mnoha imigrantům v Americe se domluvit bez toho, aniž by se museli učit nová slovíčka. Pojďme se podívat na několik příkladů. Take off může znamenat vzlétnout, nebo si také něco sléknout. Put up with znamená snášet něco nebo někoho. Break down může znamenat rozpadnout se nebo mít nervové zhroucení. Tyto kombinace umožňují angličtině být velmi flexibilní a výrazná. Pro studenty angličtiny mohou být frázová slovesa náročná, protože jejich význam často není doslovný. Avšak jejich zvládnutí je klíčové pro plynulou a přirozenou komunikaci. Učení frázových sloves a jejich správné používání může výrazně zlepšit vaše jazykové dovednosti. Díky za zhlédnutí. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, přihlašte se k odběru a pošlete tuto informaci i kamarádům, aby nezmeškali další epizody o zajímavostech anglické gramatiky. Pokud se chcete dozvědět víc, podívejte se na Spotify nebo Apple Podcast, kde najdete pořad s názvem 7. lekce angličtina jinak a tam se můžete o angličtině naučit mnohem víc. See ya!